Čau čau, já vás zdravím u tohoto videa a tentokrát to bude další herní video. Už jste si možná z dle intra mohli všimnout, že to je herní video a z názvu taktéž. Je to hra Rocket League, kterou hraju teď poslední dobou hodně často. A mám zakoupený skoro všechny DLCčka, kromě teda tady toho NBA, protože mi přijde jako zbytečný za ty peníze, jinak tady mám všechny vlastně zakoupený. A jsem teda 35 veterán, co se týče vlastně rankedu, tak mám Challenger divize 2v2 a 1v1. Já bych s váma chtěl projít rankedy 1v1 a někdy v nějakém dalším dílu i moji rozjetou season, kterou mám nastavenou na difficulty All Star. A tahle, když si dáte trénink All Star, tak ten trénink je hodně těžký. A když si tady dáte proti sobě boty All Star, tak jsou strašně lehký. Já jsem prohrál jednou a to díky tomu, že jsem dělal blbosti. A jinak mám 22 výher, jo. To je strašně lehký tady ta sezóna. Ale my si teda projdeme zápasy, dáme si dva zápasy, to by mohlo být 10 minut, dáme si teda 1v1, kde mám divizi 2. 2v2 hraju třeba s kámošem občas. A projdeme si teda, já si tady možná snížím grafiku, protože já to mám všechno na nejvyšší, tady to nemám na nejvyšší, nevím proč. A tady to si dáme na výkon. By se nám to moc nesekalo, přece jenom můj počítač není nejnovější. A jdeme na to lidičky, máme tady teda první zápas, 1v1. A jdeme na to. Tuhle hru hraju opravdu, už asi před rokem jsem ji začal hrát. A teď jsem udělal chybu. Teď jsem udělal chybu, že jsem to mysnul, teď to možná bude vidět na záznamu. Tady to nemám rád, no tady to obtočení, to jsem podělal. A tahle hra je strašně dobře udělána na divize, takže nemůžete chytnout prostě nějakou velkou divizi proti sobě. O, teď jsem to savenul pěkně. A jdeme do útoku. Tahle hra stojí asi nějakých 16 euro zhruba, nebo 20, ve slevě 16. Teď se nejsem jistý přesně těma číslama. A více o té hře, to se asi koukněte na Steamu. Protože já vám asi víc informací o tom neřeknu. Protože jinak je to asi dobrá hra na zábavu. S kamarádama. A tak různě, jo, jedná se prostě o dobrou hru a jo, zase jsem to savenul. O. Já ji teda hraju vždycky s kámošem nebo takhle, nehraju jí moc sám. O, hodně velký centr. O. Takový long goal, kámo. Viděli jste to, jak to napálil? Od zdi. Jsem si to hlídal. Mohl jsem to savenout, ale tady v tom dobrý nejsem. Přitom to, že jste třeba veterán v té hře, neznamená, že to úplně umíte. A možná první go, to je moc. Zkusím to teď. A zase blbě. On to minul, neminul, jenom to jsem to také zastavím aspoň. No jasně, bourej do mě třeba. Dobrý. Zažehnáno. Tak, já teda teď poslední dobou hraju hodně season, nehraju rankedy, protože ta season mě baví. Já se třeba takhle komentuju jen tak. Jo, pro sebe. A ta season, jako tam se docela naučíte hrát, no. V té season. Takže když si dáte třeba rookie obtížnost, tak ty boti jsou strašně lehký potom. No, můžu tvrdit, že jsem teď hodně aktivní, poslední tou. Já jsem mysnul nitro, já jsem takový lempl. Tak, snažím se to zahrát co fakt opravdu nejlíp, ale u mě po každý šanci. Ne, to jsem udělal dobře. Ne. Toto nevím, jestli mám, kámo.
Oh, to si děláš srandu, takový savey. Co teď tady dávám? No se bojím, co on udělá, on je taky, taky nepředvídatelný docela. No, ale tohle asi nebude moc úspěšný, si myslím. Teď tady mám šanci. On po pěti střelách má jenom dva góly, no. Protože třikrát jsem to savenul. Kdybych to třikrát nesavenul, tak už má pět střel, pět gólů, no. Minuta 50 lidí, jenom vám poradím jednu věc, nezabalujte to hned, když třeba prohráváte 3-0 a máte 3 minuty do konce. Ty 3 minuty, to je tak dlouho, takový dlouhý čas prostě na toto zahrát. Ne, zase jsem udělal blbost, oh my god. To není moc dobré teď. Hele, minuta 44 a prohrávám o dva góly. Fakt to jako nic neznamená. Jo, to prostě znamená to, že to už můžete otočit. A musíte se snažit, no. A tak každý den není nadělení a každý den se nemůže vyhrávat, jo. Ale on dostává tak lakerský míče, ten kluk. On prostě dostane, oh my god, to je dobře, teď to bylo štěstí. Dá zrovna břevno. Jo, on proto nejel, já jsem si, že proto jede. Aby to co udělal. To by docela udělal i líp. Vždycky. Teď to možná... On úplně hraje zajímavě tu hru, on úplně hraje zajímavě. Když si to tak vezmu, ty jeho taktiky, toho hraní, tak on to hraje úplně zajímavě. On místo toho prostě, aby to dal třeba jinam, tak on se to dá na svoji bránu. Což takové taktiky opravdu úplně nechápu a nevím, co to je za taktiky. Tady ty. Nějaký korejský taktiky. A 50 sekund, to už je docela hraniční čas, něco províst. O, shot on goal to byl, ale... Ten se ho obhodil. Ten se ho obehrál, ale zase z toho nic nebylo. A tady ten čas už je... to bude ještě napínavý, kámo, 28 sekund. Bude napínavý zápas. To bude hodně napínavý zápas. Ale mu to stačí rád na čas, že jo? A mi dal demolici. On mi dal demolici, já s tím asi už nic neudělám. No s tím už nic neudělám, takže jsem prohrál 3-2, no. Jo. Ale měl jsem lepší, byl jsem na tom líp, no, popravdě. Byl jsem na tom popravdě líp, co se týče statistik. Kdyby mi nedal tu demolici tam, tak... No on mě 9 střel, ale z toho jenom 3 góly. On nedal 6 příležitostí, z toho vlastně nedal 3 příležitosti. 3 příležitosti jsem vychytal já. A on nedal 3 příležitosti, by to prostě mohl... využít. Oh my god, zase. Zase on, jo. OK, úplně stejný hráč proti nám. I to se může stát tady v té hře. Že chytnete proti sobě stejného hráče. Je to sice jenom o náhodě, že ho chytnete, ale i tak ho můžete chytnout. Ale teď zase jdeme do vedení my. Jeden gól, dva góly, to nic není v téhle hře. Musíte vést opravdu o 4 góly minimálně, abyste byli v klidu. I ty 3 góly jsou docela v klidu, ale to opravdu záleží na situaci, jo, to. Ale podle mě... 1v1 se naučíte nejlíp hrát, si myslím. 1v1. Wow, to ten je teď hodně zmatený. Ten kluk. Teď úplně minul, ale rapidně. Taková malá střela. Aha, no mu to naskočil před schytem. On to moc neto. Nespočítal. A teď mám dokonce i lepší buly. No. Tady nevím kam půjde, totiž. No, to jsem to docela jsem to zahrál tak, jak jsem chtěl.
No, já jsem ho chtěl vyknockoutovat ještě, ale... Ne, to je do brány, ne? To je do brány úplně, ne? Docela štěstí. Jo, dobrý, odrazil jsem ho, je to paráda. Ty to zahrajou také na svou bránu, abych si mohl dojít pro nitro. O, krása, výborně. To nezahraje z takového úhlu. To fakt je takové málo, když tady z toho úhlu trefíte bránu, nebo se to nacentrujete dobře. Jo, to forfeitnul takhle rychle, jo. OK, takže forfeit, to jsme hráli chvíli, takže si ještě dáme jeden duel. Takže první jsme ho porazili, odveta se nám, teda první jsme prohráli, odveta se nám povedla, takže jsem vlastně neprohrál, dá se říct. Jo, ale on to forfeitnul a měl dost času, jo. Ale on prostě, já nevím. V tom minulém zápase mu došlo asi, že jsem mu docela, tlačil, no tam. To proto to lívnul, nebo netuším fakt, nevím. Nevím, proč to udělal. Tak, ještě dáme teda jeden zápas. A pokud se vám video bude líbit, tak rozhodně zanechte palec nahoru, ať můžu třeba natočit i další díl. O, veterán, takže konečně sobě rovnej. A opravdu i ty divize. Tahle hra vybírá prostě podle toho, co jste vy. Nevybírá to prostě nějaký, nevybírá to nějaký, nějakou divizi jako v louku třeba, že jste třeba silver. O, to je moc rychlá střela, tuhle se nemám. Oh my god. Takový štěstí teď, co jsem měl. To se fakt nedá popsat ani. No, zkusím jet, ale to asi moc neudělám. Jo, že třeba vy jste... Jo, pozor, tohle byla pěkná střela. Kdyby jsem se vrátil tomu lolku, tak vlastně vy třeba jste silver 1 a ono to chytne o divizi vyšší, což je gold 5, že jo. To se hodně často stává. Ale tady vlastně vám to chytne přesně tu stejnou divizi. Jo, není to, že by vám to chytlo nějakou prostě divizi, která je na hony vzdálená. Tak, je tady 2-0. Teď se nám docela daří. Pokud to budu hrát, tak uvidíte možná nějaký posun, ale tady se hraje na to, že vlastně máte jednu divizi, teda, no, jako jednu velkou divizi a vlastně vy musíte zahrát pět malých divizí, když to řeknu takhle laicky. A až vlastně budete z divize 5, tak postoupíte do té hlavní divize, třeba toho Challengeru 1 nebo Challengeru 2. Ale ten Challenger nebo Prospect nebo jakýkoliv divize mají prostě pod sebou ještě 5 mini divizí, takový 5 subdivizí, jo? Já nevím, jak mám to vysvětlit přesně, ale také to teda je. To asi nestihnu dojet, stihnu, to bylo docela rychlý pro něj. A vlastně vy nespadnete teda. No, vemte to jako, když to budu srovnávat s lolkem, tak prostě máte taky jako tady body. Ale... Tyčka, ne? O, 3-0 už. Ještě má 3 minuty do konce, koukejte vždycky na ten čas a na score. Vždycky na čas a na score. On to třeba nevzdává proto, protože má ještě 3 minuty. Jo, když mu dám 4. gol, tak už je na pochybách s tím, jestli to má teda forfeit, no. Surrender je tady forfeit. Další rada na zlato je to, že když vám míč letí na bránu a vy jste schopni ho savenout už před tou bránou, tak ho savněte nebo ho vychylte z kurzu. Nikdy ten míč nepředjíždějte. Prostě ho nepředjíždějte. Jo, ten míč nikdy. Tak se teď se ukáže, jestli to forfeit nebo ne. Já si myslím, že jo.
Když ne, tak je to fairový hráč, zaslouží si nějaký GG na konci nebo well played, nejlépe. Protože to vlastně neforfeitné, hraje furt. Třeba si myslí, že to otočí nebo něco. Ale Janko ne, hraje dobře, s tím míčem si jako umí, s tím míčem si rozumí. Teď mě hodně podělal, já to dnes to stihnu teda. To jsem nemohl stihnout ani. 4-1, on to nesurrendne si myslím, protože on to chce prostě zkusit to dorovnat. On by to surrendnul, kdybych takhle vedl třeba v jednu minutu před koncem. Další chyba, berte Nitro prostě. Berte Nitro, Nitro je váš přítel. A vždycky se vám hodí. Vždycky se vám hodí. Ten strašně čeká, kámo, on vždycky čeká. Až já to zahraju, až já jsem ve vzduchu. O ne. Já kdybyste samozřejmě chtěli poradit s tou hrou, tak vám poradím. Už si myslím, že ji docela znám, když už ji hraju tak dlouho. 30 neuděláte přes noc, přece jenom ten level, ta 30 se dělá docela dlouho. Zkusím jít takhle pro Nitro. Doufám, že to nebude nějak teď hrát. O, teď to chtěl hodně zapracovat. Oh my god. Jsem to zahrál já na kokos. No a tady ty malý Nitra vám dávají nějakých 25, ty velký. No, to jsem aspoň si připsal, ty velký vám dávají 100. No a ten to taky neodhad úplně. A teď to forfeitne, teď to forfeitne. Tak ne, tak furt dohrává to. Jo, výborně. On to dohrává, což je... Ne, mě se zvednul ping, nebo co se stalo? Jsem úplně někde mimo, jsem ani netrefil míč, tyjo. Já to zahraju na čas, takže to tady budu... Vidíte to? Já se úplně buguju, co to je? O, další gol. 6-1. Teď je to fakt debakl. Takže jsem vyhrál dvě hry, jednu jsem prohrál. Tak je to dobrý. Dobrá bilance jako na první let's play. Máme tady first touch. Oh my god. Ne, já jsem ho chtěl předběhnout tím, ale nějak to nevyšlo. No, ještě možná jeden zkusím gol. Ne, nedám. GGWP. Division up, vidíte, teď jsem dostal divizi 3. Challenger 1, divize 3. Tak jo lidi, to by bylo všechno, mějte se krásně, děkuji vám za zhlédnutí tohoto prvního dílu z Rocket League. Pokud chcete další díl, rozhodně zanechte palec nahoru, pokud tam bude většina palců nahoru, rozhodně natočím další díl. Teď se mějte krásně. A u dalšího videa zase někdy. Ahoj.